co přivádí čestného předsedu strany práv občanů a nejslavnějšího penzistu z Vysočiny sem do Mítěnic? Tak já jsem se zavázal, že jako čestný předseda budu pomáhat se svému nečestnému, to jest řádně zvolenému předsedovi Vrátovi Minářovi v rozšiřování členské základny strany práv občanů. No a protože sliby se mají plnit, i když většina politiků na toto neslyší, tak jsem tady, protože v Mítěnicích se zakládá jedna z mnoha nových místních organizací strany práv občanů.